Nedávno jsem zkoušel hry, které si můžete na Xboxu stáhnout zadarmo. Dneska své peníze budu muset utratit. Ovšem, koupím jenom hry, které stojí 100 a méně korun. Store už jsem si tady otevřel a vidím tady hned několik adeptů a začal bych tou nejlevnější hrou, co tady najdeme, a to je tady Goal za 29 korun. Tak tohle vypadá na takovou mini hříčku, dobře, proč ne? Hra má celých 22 MB, takže bude velmi kvalitní. Dá se hrát teda ve dvou evidentně, dáme si teda single player, protože já tady žádného kolegu nemám. Ten balon, než ke mně přiletí, to bude trvat 3/4 hodiny, no. To jako nevím, kdy si zahrajeme. A nabírá rychlost, kámo, ale. Aha, dobře, dostali jsme góla. Já myslím, že prohrávat 5-0, to je dostačující. Jdeme dál. Takhle zábavné a kvalitní hry tady pojedou celou dobu. Takže bych byl moc rád, kdybyste pro dnešní video dali 2,5 tisíce lajků, protože když to dáme, tak nějaké podobné video, kde budu zkoušet zase další gamesky, si dáme příště. A samozřejmě nezapomeňte dát odběr tomuto kanálu a my se jdeme podívat na další hru. Za obdobně lákavou cenu si můžeme koupit tohleto. 29 korun a vypadá to teda jako šíleně podle toho obrázku. Cože? Co to znamená, ty rakety? To je nějaká izraelská verze teď momentálně asi. Tak jdeme utratit 30 korun, mohl jsem jít na autobus. To má 370 megabajtů, jo? Jak může být tak velká, teď ta hra, co jsem měli před chvilkou, vypadala na obrázku 100x líp. Tento skvost byl nainstalován a já jsem zvědavý, jestli se spustí. OK, neskutečné. Jeden hráč, tutoriál. Tahle hra si myslí, že potřebuješ reálně tutoriál. Dobře. Držíš Ačkem a jakmile bude tam, kde chceš, tak... OK. Ježíš, co to je za šílenost? Máme dát 5 gólů, abychom ukončili tutoriál, ale vzhledem k tomu, jak jako tady funguje fyzika a otáčení té raketky, tak nevím. Jako ta první hra asi OK, jo? Za 30 korun, tam se to dá aspoň hrát a teď mi zmizel míč, dobře, už je zpátky a dal jsem si vlastně jak dobře. Ale tohle jako reálně, proč by si tohle vůbec někdo koupil? Jako prostě proč? Jaký máš důvod k tomu, aby si koupil tohleto? Tohle byly předpokládám dvě nejlevnější hry a teď tady vidím jednu ještě podobně cenou, ta stojí 31 korun. Soccer League Legend. Bože můj, co to je? Tak tohle je brutálně, ještě jak jsou tam ty čtverce. Tohle vypadá, jak kdyby to dělal nějaký jako... student informatiky v rámci prvního ročníku jako nějaký úkol. Udělej něco, co má grafiku a hýbou se tam postavičky. 31 korun, tak přispějeme studentíkovi. Ještě ten popis na tom je úplně perfektní. OK, tak my budeme hrát tady za Czech z... Tak to je moc, hoši, to je moc. Choose opponent team, kámo. Není tady aspoň, není tady Slovensko, ještě no, Ireland podtržítko North je skvělý, ty vole, miluju. Ty vole, koho napadlo, ty vole, dát přihrávku na Y, to je genius, ten člověk. Tam ten borec se zabugoval, ještě to ani nezačal. Co se děje? Tak za tohle to jsem mohl mít 1,5 anglického rohlíku v bile. Teď ti hráči se spawnují, dobře vidím, jako je mi přijde, že tady se každý chvíli někdy, co se sakra děje? Nikdo neví, co se děje. Tady si hráči prostě teleportují, co to je? Ježíši Maria, no tak tohle je geniální. Ti fanoušci, ty modely, to je hotovo, tohleto. Roh taky asi neexistuje tady, že? Ne, tady, jakmile víš, že opustí hrací plochu, tak se hraje ze středu hřiště, to je skvělý. Já jsem velmi přesvědčen, že vývojář téhle hry to tak špatně udělal schválně, tohle je prostě podle mě jako totální mím tahle hra, to je skvělý. 3 minuty srandy za 30 korun beru, OK. Vidím, že Table Soccer Foosball bude mít smůlu, protože stojí 100 korun celých 10. Pojedeme pořád podle ceny, takže půjdeme k další, co možná nejlevnější hře, což je tady World Soccer Cup. Co to je? OK, tak tohle vypadá už trošku jako Roblox, bych řekl. Tohle, dámy a pánové, má klasickou cenu 229 korun. Když je takhle hodnotná, tak musí být teď nadstandardně dobrá, že jo, proti tomu, co jsme hráli. Jako laťka není příliš vysoko. Dokonce zatím všechno funguje, takže když to zmáčkne, že se jako děje to, co se má dít. Difficulty, dokonce tady jsou 3 druhy obtížnosti, jo, okej. Okay. Můžeme hrát za neuvěřitelných 8 týmů. Jojojojojoj, tak tohle vypadá jako Roblox, těžce to vypadá jako Roblox. Okej, okay, Roblox, jsme dostali gold, jo, vůbec nevím, co se děje, já jsem totiž vůbec nepoznal, že já jsem červený, protože jsem to úplně o Anglii nečekal. Nejlogičtějším tlačítkem, kterým byste čekali, že se jako dostanete do menu, tak to samozřejmě je tlačítko X. Protože tímhletím se běžně jako
dává menu. Vůbec na to tady nejsou dva knoflíky nachystané na těch ovladačích. Něco ještě jiného se dá dělat, než vůbec jako přihrávka střela. Já budu to tlačítko mačka, protože mě by v životě nenapadlo dát na tohleto tlačítko jakoukoliv jinou funkci, než prostě jako třeba center přihrávku nebo něco, ale jako ne určitě, že si tu hru stopneš, ale dáme gol. Já jsem trefil asi tyčku. Chce po vás výrobce krásných 229 korun, pokud není ve slevě. Pokud to teda není marketingový tah a není permanentně ve slevě. OK, brankař má animaci výhozu, jsem teď viděl. Dobře, on tady stačí docela jako jít rovně a uhýbat. A dát možná gol? Yes. OK. Na tu animaci toho výhozu golmana podle mě to spolklo celý rozpočet téhle hry, protože to je vlastně ta jediná animace, která to vypadá jako nějak zajímavě. Ale jsou tam sekuritky, jo, jakože tak aspoň něco, je tu minimapa. Jako zatím mi to ale pořád vychází tak, že nejlepší hrou byla hned ta první, protože stála 30 korun, bylo to co to je, prostě běhají vám tam takhle dvě figurky a když si to zahrajete na opilí na party, a tak to může být docela sranda. Bylo čas 2-1, ale já myslím, že celý zápas nedohrajem. Udělám to asi i tak, že nebudu kupovat hry, které budou vypadat na první pohled jako úplně podobně. Protože když jsem se tu teď díval, tak tahle ta hra třeba vypadá úplně jako přes kopírák, jako to, co už jsme tady jednou měli, jo. Tohle vypadá prostě úplně stejně, jako přijde mi zbytečné tohle to zkoušet, protože dokonce i tam ten nápis menu principál vypadá tak, jako kdyby to dělal stejný člověk. Za to ovšem tohleto v 80% slevě ze 429 korun si prostě koupit musím. World Championship Soccer, dámy a pánové, tohleto vypadá zajímavě. Tady jsou nějaké ukazatele nad těmi hráči, takže tady bude nejspíš jako síla střely nebo tak. Tady normálně se dá udělat kalabiškův trik, golman bez rukavic evidentně, ale okej. Okay. Je to sice zhruba to samé, co už jsme tu měli, ale mě zaujala ta cena opět. Tahle ta věc stojí 429 korun, kdyby nebyla v 80% slevě, jo. Stojí to jako docela slušná návštěva Mekáče nebo KFC. Tak jsem zvědavý. Okej, okay, tak tady dokonce to má nějaký trademark, kámo, normálně logo. Play with us, dobře, zoom tam byl, ježišmarja, tak OK, tak už chápu těch 420 korun nebo kolik, dokonce si můžeme upravit délku poločasu, nebo délku hry, 5 minut třeba, OK, tak dáme třeba zápas Anglie-USA, proč ne, na ukázku je nám to asi úplně jedno, dobře, tak jako co mě fascinuje hned na první dobrou, je to, že nevím vlastně koho ovládám, OK, tak tady tohodle týpečka ovládáme, co můžu dělat? Vypadá to, že nic. Já nějak ani nemůžu odhalit úplně, jako jestli já jsem ten nebo ten. Já jsem asi celý červený a proti mě je napůl červený tým. Jo, jako musí to tak být, protože teď jsem u míče. A co se stalo? Ale ať mačkám jakákoliv tlačítka, tak žádný hráč neodebírá tomu druhému míč. Ačkem se přihrává, Bčkem se střílí. To je všechno. Tady žádné jiné možnosti nejsou, tak mi jako vysvětlete, proč se to neděje. Poprvé se mě povedlo získat míč a můžu ho vést. Poprvé za celý zápas. Budu utíkat stále rovně a předpokládám, že se mi povede ho dovést až do branky. Nepovede. Umíte si představit, že tohle si reálně někdo prostě třeba jako koupí? Chudák nějaký? A ještě si to nekoupí za těch 80 jako já, ale utratí za to 429 korun. Dokážete si to představit, že za tohle to utratíš 5 kilo? Už tam někdo určitě píše do komentářů, a co bys chtěl, ty hry stojí 100 fuku? U některých už od pohledu jsem nic nečekal, ale tohle byla hra, která má svoji stanovenou hodnotu danou na 429 korun. Ještě na závěr mě tu zaujal teda World Soccer Pinball, protože tohle musím mít, dámy a pánové. Tohle totiž není vůbec fotbalová hra, vy si prostě koupíte pinball. To, co bylo kdysi tyhle na Windowsech XP, tak to si jdu koupit za 85 korun. Normálně tam je ta položka, to Xbox Series X, tak krásně zvýrazněné, že ta hra snad bude mít i achievementy a bude jako připravená tu konzoli, nebo nevím, co od toho čekat. Tenhle náhledový obrázek vypadá fakt jako pěkně. To je škoda, že to není ke hře, která by reálně byla fotbal, ale je to reálně prostě pinball. Dobře, select your country. Můžu se nemůže vybrat jako stát, jakýkoliv, nebo je tady prostě jenom pár na výběr. Je tady i Česko, dobře, tak si dáme Českou republiku, třeba to i něco změní. Controls, ranking, options, jestli to má achievementy, jak budu hotový. To má achievementy! Ok, už je tam náš míček a teď prostě je naším úkolem prostě toho nazbírat co nejvíc. Prostě trefovat co nejvíc věcí, získávat bodíky a už mám nějaký achievement. Ok, a tohle je zábavná blbůstka, jako. Tohle aspoň má nějakou, jako, jako... Jaký potenciál si to aspoň někdy for fun prostě zahrát. Jako nevím teda, proč bych to dělal. Aspoň to vypadá pěkně ta hra reálně, jako nevypadá vůbec špatně.
2 miliony 900 bodů jsem nahrál, tak ještě chvilku. Ještě chvilku si s tím jdu porád, ale já vůbec nějak moc nerozumím tomu. Ježiši, jsem to napálil. Nevím, jestli mám dávat góly, nebo jestli je pro mě výhodnější trefovat jako všechno možné, jenom ne branku. Tohle to může být docela zábavné, chviličku si to tak jako na odpočínek zahrát, proč ne, tomuhle aspoň trochu rozumím. Je to taky poslední hra, kterou v dnešním videu vyzkoušíme, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak jak jsem říkal, dejte určitě lajky, abyste se mohli podívat na další podobné blbosti, co se dají na Xboxu koupit. Mě to docela baví, akorát teda za to utrácím peníze, takže co nejvíc lajků, co nejvíc zhlédnutí mi samozřejmě pomůže, ať se mi to aspoň vrátí, prosím, z tohohle videa. Mrkněte dolů do popisku, tam najdete všechno důležité, co vás mělo zajímat. No a já teď se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa. Yeah.